Pavla Hapala poznáme ako úspešného futbalového trénera. Jeho najčerstvejším úspechom je postup na majstrovstvá Európy so slovenskou 21-tkou. Za sebou však má aj zaujímavú hráčskú kariéru. Kolega Adam Lehocký ho navštívil priamo v Olomouci, kde populárny Hapi prežil svoje najkrajšie roky a hneď po vstupe na štadión sme sa dozvedeli skutočne veľké veci. Pavel Hapal získal titul v pražskej Sparte. S Bayerom Leverkusen vybojoval nemecký pohár. 5 rokov pôsobil v Španielsku na Kanárskych ostrovoch v Tenerife. No do futbalového sveta sa dostal z Olomouca a práve na tomto štadióne si dnes po rokoch zaspomínal na staré dobré časy. Ľudia, čo v klube pomáhajú niekoľko desaťročí, sa ho nešli nabažiť. To už budem jenom vzpomínat teďka na to. No. Ráda na to vzpomínám. No takovej mladý chlap vás zdraví a vy děláte jako, že nevidíte. Nám zešedivě. Jsem omládl, že? Ještě když jsem tady nebyl. Já jsem tě dlouho neviděl. Kvalita. Na to pivo nepůjdeme nebo co? No, musíme zajít, no. Tady jsem fakt nebyl, musím říct, tady takhle jako na ploše jsem nebyl dobrých 10 roků. No to sme radi, že sa nám podarilo Pavla Hapala dostať na olomoucký trávnik, pretože spomienky, ktoré sa mu okamžite vynorili, boli skutočne jedinečné. Tam jsem dával gól Hamburku a i Realu Madrid na tuhle bránu. Tam jsem mě moc nedařil, tam jsem moc gólů nedával, ale ten jsem dával víc. To je víc do města, nevím. To jsou krásné vzpomínky. A nezabudnutelný bol aj gól proti Hamburgeru SV v európskej súťaži v decembri 1991 pri -15 stupňoch. Si vzpomínám, když jsem dal gól, tady na tu bránu z hrohu, jsem se šel tam těšit s fanouškama, tak jsem tam z toho kotle cítil slivovici. Protože -15, tak se všichni zahřívali, že? Takže tam byl jenom alkohol tam cítit. Ale bylo to nádherné, to byly krásné vzpomínky. S hráčskou kariérou skončil Pavel Hapal relatívne skoro, hneď po 30-ke kvôli zraneniam a už 16 rokov sa venuje trénerskému chlebíčku.